Město vypovědělo smlouvu provozovateli rožnovského zimního stadionu. Malí mezříčtí tanečníci nastudovali Louskáček. Gimpleři rozjeli šňůru Country Vánoc. Dnes je úterý 20. prosince, pojďme se podívat, co je na Valašsku nového. Na letošním posledním zasedání rožnovského zastupitelstva přišel na přetřes i provoz zimního stadionu. Finanční výbor provedl kontrolu hospodaření městské společnosti Komerční domy a smlouvu s faktickým provozovatelem stadionu hokejovým klubem označil za krajně nevýhodnou. Okamžitě vypovědět mandátní smlouvu hokejovému klubu. Takové je doporučení finančního výboru rožnovského zastupitelstva, které zaznělo v úterý 13. prosince na posledním letošním zasedání. Toto stanovisko vyplývá z ukončení kontroly společnosti Komerčních domů, která je vedena jako provozovatel zimního stadionu. Zjistili jsme to nejzávažnější podle našeho názoru, že ho vlastně on ani Komerčními domy, to znamená vlastníkem, provozován není a že je provozovaná hokejovým klubem. Ten inkasuje všechny příjmy z té provozní činnosti. Zatímco Komerční domy jako vlastník nese všechny náklady. Toto uspořádání je na první pohled zcela nesmyslné a musí se změnit. Finanční výbor tedy navrhl ukončení smlouvy mezi Komerčními domy a hokejovým klubem ke konci sezóny, to je k 31. březnu. Podle našeho názoru od nové sezóny, srpen, září, už to musí fungovat podle jiného nového systému, který v sobě neponese od samého počátku takovýto nesmysl. Finanční výbor se v názoru na financování zimního stadionu shodl s valnou hromadou Komerčních domů. Ta smlouvu označila za krajně nevýhodnou a o jejím ukončení rozhodla už v září. Ta smlouva spočívá v tom, že hokejový klub má ve své režii obsazování ledové plochy, zpracovává rozvrhy, inkasuje příjmy ze vstupného na tu ledovou plochu a Komerční domy jim ještě platili, nebo teďka platí částku 100 000 ročně, což si myslím, že je v podstatě neudržitelný stav. My máme uzavřenou smlouvu, která je platná. Není žádný důvod ji zrušit, kromě toho, že se to z nějakého důvodu někomu nelíbí. Pro hokejový klub to znamená konec hokejový klub. Výdaje na zimní stadion činí asi 4,5 milionu ročně a jdou z rozpočtu Komerčních domů, potažmo tedy z města. Prezident klubu považuje vypovězení smlouvy za hrubé porušení dohody s městem a chystá právní kroky. Policie ve Vsetíně radila chodcům, jak být vidět ve večerním provozu. Špatná viditelnost a neopatrnost, to jsou hlavní důvody, které podle policie stály za dvěma víkendovými nehodami na Valašsku, při kterých byli zraněni chodci. I proto včera policisté v ulicích Vsetína pořádali bezpečnostní akci zaměřenou právě na pěší. Akce zaměřená na informování chodců o jejich možnostech, jak zvýšit své bezpečí při přecházení na komunikacích, probíhala včera v centru Vsetína. Důvod byl jednoduchý. Na Vsetínsku je těch případů poslední dobou více. Například v pátek byly právě dvě dopravní nehody s chodci, kde došlo ke zranění chodců na přechodech pro chodce. V centru Vsetína tak policisté spolu s pracovníkem BESIPu rozdávali reflexní pásky a informovali chodce, jak si zajistit větší bezpečí při přecházení či pohybu na silnici. Od řekněme té generace těch adolescentů dál je to horší a horší a v podstatě nejhorší kategorii jsou lidé seniorského věku, kteří chodí téměř výhradně v tmavém oblečení a navíc nechodí tak rychle, takže jsou velmi ohroženou skupinou na silnici. Jak jsme se sami přesvědčili, reflexní prvky chodci na svém oblečení prakticky vůbec nenosí a tomu odpovídá i letošní okresní statistika nehod s účastí chodců. Máme evidováno 41 případů dopravních nehod s účastí chodců. Bohužel jenom 4 případy z toho jsou bez zranění těchto chodců, 4 případy naopak skončily tím nejhorším následkem, a to smrtí chodce. Podle výzkumu dopravních expertů jsou reflexní prvky na oblečení viditelné až na vzdálenost 200 metrů. Případně je dobré nosit také části bílého oblečení či bílé igelitové tašky. Baletní taneční kreace zcela ovládly minulý čtvrtek kulturní zařízení ve Valašském Mezříčí. Do posledního místa zaplněný sál s napětím očekával vánoční reprezentativní vystoupení žáků místní taneční a baletní školy B-Dance.
Taneční a baletní škola B-Dance existuje ve Valašském Meziříčí teprve třetí rok, ale i za tak krátkou dobu se stačila zapsat do povědomí veřejnosti, protože se jí daří tvořit velmi zajímavá taneční představení. Patří mezi ně i netypické nastudování známého baletu Louskáček. Louskáček nebude to ta podoba, kterou lidé znají z televize nebo z představení v divadlech. My jsme si vzali vlastně námět z tohoto baletu na hudbu Petra Iliče Čajkovského a naše kolegyně Karin Ulrichová, která je z Moravskoslezského divadla v Ostravě, nám to pomohla tak nějak dát dohromady a my jsme z toho udělali takovou krátkou část vlastně podle našich fantazie a podle možností našich dětí. Celého slavnostního večera se osobně zúčastnil světově známý taneční choreograf a pedagog Václav Kuneš, který z B-Dance často a rád už se spolupracuje. Paní Borovčková často jezdí taky do Prahy, kde samozřejmě já bydlím a působím poslední rok a tam jsme se nějak dali dohromady, ona mě oslovila, požádala a takových lidí s takovým nadšením není moc. Na tož Praze, takže toho já se strašně vážím. Díky jeho čtyřdennímu pobytu na Valašsku si během každodenních mnohahodinových workshopů mohli všichni zájemci nechat poradit, jak zapracovat na správné taneční technice a mistr si jejich zájem pochvaloval. Děti jsou všude stejný, ať už v Praze nebo na Valašsku nebo v Evropě, ve světě, všude stejný. A na ty děti vlastně platí jenom je to jediný, být jako upřímnej a něco jim od srdce opravdu dát. Strašně chtěj, snažej se. A jsou šikovný hlavně. Slova Václava Kuneše tak potvrzují i další smělé plány tanečního studia na příští rok. Teď zrovna jednáme o vystupování v Ostravě, kde bychom měli mít představení pro základní umělecké školy, takové výchovné. Pak samozřejmě už se budeme připravovat na závěrečné vystoupení a především na festival Tanec 2012. Ještě doplníme, že pátý ročník festivalu Tanec 2012 proběhne ve Valašském Meziříčí počátkem června příštího roku. Vsetínská country kapela Gimpleři pořádá šňůru vánočních koncertů už devátým rokem. Letos také oslavila své osmnáctiny a mezi muzikanty se objevily i nové tváře. První z pěti vánočních koncertů odstartoval v neděli v kulturním domě v Lužné. Poprosím vás tedy, abyste se k nám přidali. Minutou ticha za Václava Havla začaly country Vánoce vsetínských Gimplerů. Ti pořádají šňůry prosincových koncertů od roku 2001. Plný sál kulturního domu v Lužné se mohl těšit na některé nové kusy připravované společně se smyčcovým kvartetem a smíšeným pěveckým sborem. Rozhodli jsme se pozměnit program, aby byl pořád stejný a udělali jsme spoustu nových písniček. Zase asi čtyři jsou naše vlastní, tedy americké s českým textem, který jsme si sami obstarali. A asi čtyři písničky jsou převzaté, ale v našem vánočním repertoáru ještě nebyly. A samozřejmě posluchači uslyší písničky Srdečka, Čas Vánoc bílých, ty, které znají. Gimpleři letos v listopadu oslavili 18 let své existence. Na pódiu představili také dva nové členy, bubeníka Jakuba Švenajze a kytaristu Roberta Vršku. Zároveň se v roli zpěváka bude koncertu účastnit také dlouholetý bývalý kytarista Vlasta Fiala. Pouze jako interpret, dá se říct, jedné písně, která byla zařazená na tom vánočním CDčku. Ona to sice úplně tak vánoční písnička není, ale tím stylem tam jako zapadla. Takže nechtěli, jelikož jsme ji nikdy nehráli naživo, tak to chtěli trošku zopakovat, oprášit, tak jsem tady. Country Vánoce už proběhly v Lužné a Valašském Meziříčí. Pokračování se plánuje mezi vánočními svátky. 26. budeme v Tečovicích u Zlína a potom už se blížíme jakoby ke Vsetínu, takže 28. je Valašské Meziříčí a 29. prosince končíme na Vsetíně v kostele u základní umělecké školy. O překvapení 19. kola krajské ligy se postarali hokejisté Rožnova, když na domácím ledě dokázali porazit vedoucí tým tabulky Orlovou. Rožnovu patřil úvod utkání. Už po 90 vteřinách překonal Teikl brankáře hostů Wolfa. Chvíli na to hráli domácí přesilovku, ve které měl zřejmě největší šanci Martičák. V dalších minutách měli naopak početní převahu Orly z Orlové. Jejich akce však končily na bezchybném Urbánkovi v rožnovské bráně. Ostatně v této první třetině byly oba týmy jen málo kdy v plném počtu. Hodně opatrní rozhodčí rozdělovali tresty jak na běžícím pásu, což tempu hry neprospělo. Ke konci třetiny byli více vylučováni hráči hostů, jenže Rožnov přesilovky ke zvýšení náskoku nevyužil. Nejblíže gólu byl po nájezdu Frišary Dominec, ale puk do odkryté brány nepropasíroval.
Až ve druhé třetině se trefil Vivial a Rožnov vedl 2-0. Orlové se sice podařilo snížit, ovšem domácí už jednobrankový náskok udrželi a utkání vyhráli 2-1. V tabulce krajské ligy jsou šestí. Do konce roku hrají ještě v Novém Jičíně. Doma se představí opět v sobotu 7. ledna, kdy hostí druhou Studenku. Před zaplněnou Zuberskou halou vystoupily moderní gymnastky všech věkových kategorií. Od mateřských školek přes přípravku, přes zájmovou gymnastiku až po všechny vlastně závodní skupinky. Rok 2011 byl pro závodní týmy velmi úspěšný. Nejstarší závodní družstvo na mistrovství České republiky v Olomouci v květnu získalo stříbrné medaile. Na podzim jsme vyjeli na mezinárodní závod do Německa, do Paderbornu, kde děvčata získaly opět stříbrné medaile. Byl to mezinárodní závod, byl to pro ně i výlet s poznáním, protože jsme byli i v německých městech a děvčata se neztratila. Moderní gymnastika zapustila své kořeny v Zubří již v roce 1969. V posledních letech se oddílu mimořádně daří. Z mistrovství republiky se závodnice nikdy nevracejí bez medailí. Za těmito výkony stojí hodiny tréninku, disciplíny a nápaditost při choreografii soutěžních skladeb. Od ledna příštího roku začíná příprava na další soutěžní ročník. Opět na jaře děvčata čekají závody v estetické skupinové gymnastice, což jsou společné skladby. Na podzim opět nás bude čekat moderní gymnastika, kde se děvčata už seznamují s náčiním, to znamená, že cvičí ve společných skladbách, buď s náčiním nebo bez náčiní, většinou s obručemi. Sestřih nejzdařilejších vystoupení z vánoční přehlídky vám nabídneme v našem vysílání v závěru letošního roku. Moderní gymnastikou dnešní zprávy končí. Ještě bych vás chtěl informovat o tom, že ve čtvrtek vám přineseme první speciální vydání regionu s nejzajímavějšími událostmi prvního čtvrtletí tohoto roku. Zítra se těším opět na viděnou.